Myslím, že celý národ se snaží pomáhat a touhle troškou se snažíme pomáhat i my, městský policii, kde věřím, že strážníci přivítají takovéhle drobné občerstvení a že alespoň třikrát týdně, kdy posíláme nějaké drobnosti, tak tím je můžeme zpříjemnit jejich těžkou práci. Jménem městské policie bychom chtěli poděkovat známým i neznámým lidem, kteří se snaží zpříjemnit strážníkům službu.